Zdravím všecky. Dneska se společně podíváme na nový Opel Mokka v elektrické variantě. A hnedka na začátek k vám budu upřímnej. Jestli vás celá elektromobilita nějak nebere, je to podle vás slepá ulička, nebo máte nějaký praktický důvod, proč elektromobil nechcete, tak tohle z toho pravděpodobně nebude auto, který změní váš názor. Na druhou stranu, pokud ale teďka vybíráte nový auto na příštích 5, možná 10 let a nechtějte se vám dávat všechny rodiny úspory do spalováku, protože se bojíte, že už je pro ně možná trošku pozdě a nějaký elektromobil by se vám líbil. Na druhou stranu, ale nepotřebujete nic extra, nechcete do toho dávat miliony. Chcete prostě jenom auto, který bude jezdit z A do B, nepřinese žádný extra velký kompromis, tak byste měli zpozornět, protože nová Mokka vás možná bude zajímat. Já vás vítám u dnešního videa a jdem se na ní podívat. Nová Mokka E přijíždí na modulární platformě ECMP, kterou sdílí například s Oplem Corsa E, s DS3 Crossback E-Tense anebo s Citroenem EC4. Všechny tři tyhle ty elektromobily už jsme si tady představili a například ten Citroen jsme si představovali v extrémní zimě, kdy ani přes den teploty nevylezly přes minus 12 stupňů. Jestli vás teda zajímá, jak se tenhle ten elektromobil chová v takových podmínkách, určitě se na video podívejte, já vám ho sem někam upnu. Použitá technika je ale úplně stejná. Vepředu se nachází 100 kW motor, v podlaze najdete 50 kWh baterku, z kterých můžete využít 45 kWh a dobíjet se dá až 100 kW, což je v dané třídě opravdu špičková hodnota. Nicméně, když jsou všechny tři auta technicky stejný, tak o tom, který si vyberete, rozhodne pravděpodobně cena a rozhodne vzhled. A kdyby mělo jít čistě o vzhled, tak za mě na plný čáře vyhrává Mokka. Opel to s tím retrofuturistickým designem trefil naprosto. Tenhle ten nový designový jazyk se navíc postupně rozšíří na celou řadu Oplu. Grandland už dostal, brzo se takhle představí Corsa a všechny ostatní Oply za chviličku převezmou tenhle ten vizor, jak to Opel nazývá. Dejte mi schválně vědět do komentářů, jak se vám to líbí. Nová Mokka je drobek, ona má jenom 4 metry 15 cm, ale je taky poměrně široká. Se zrcátky má bez pár milimetrů 2 metry, což se pozitivně projeví na kufru. Ten nabízí 310 litrů, což je na takhle malý auto opravdu super. Snad jenom to otevírání by mohlo být vyřešený trošku jinak, protože musíte až sem dolů ke značce. A pozor, si musíte dát taky na poměrně vysokou nakládací hranu, takže když tam dáte něco těžkého, budete to muset ven pajstrovat. No, a kompletně se změnil taky interiér. Před váma se rozprostírá ten velikánský dvojdisplej, který je navíc natočený k vám. Působí to futuristicky, vytváří to takovej ten zajímavý pocit uzavřeného kokpitu a působí to velice moderně. Přede mnou je tady potom velikánský displej, na kterém běží nový systém, který je takový příjemně minimalistický, nějak vás nepřesycuje barvičkama, v podstatě vám ukazuje to nejnutnější, co potřebujete, a to jednoduché zobrazení. Vypadá dobře. Na druhou stranu si ale na něj klidně můžete pustit plnohodnotnou celou navigaci, což je určitě fajn. Tady na tomhletom displeji pořád běží ten klasický systém z PSAčka. Trošku jsem se těšil, že když je tohleto kompletně nový auto, že už dostane trošku modernější systém, protože osobně nejsem úplně fanda tohleto infotainmentu. Není úplně nejintuitivnější, není úplně nejrychlejší a neumí úplně nejvíc věcí. Naštěstí podporuje Apple CarPlay i Android Auto, takže to nemusíte až tak moc řešit. Co se týče materiálu, tak je samozřejmě vidět, že sedíme v autě, který má základ v něčem, co je opravdu levný. Proto tady najdete spoustu tvrdých plastů. Na druhou stranu, ale musím říct, že se Opel opravdu hodně snažil, aby to zamaskoval. Proto celý vrchní díl palubní desky má takovou zvláštní strukturu. Tady máte dekor, který má připomínat pravděpodobně karbon, trošku hliníku a hodně se mi líbí právě výplň dveří, když se napojuje tenhle ten karbonový dekor na alkantarovou výplň dveří. Pomohlo to rozbít takovou tu velkou masu plastů a za mě to vypadá dobře. Navíc celkový zpracování je za mě víc než v pohodě. A zkrátka se tady cítím dobře. Ergonomie je velice jednoduchá. Zůstaly tady jen ty nejnutnější tlačítka na ovládání tepelného komfortu, hlasitosti, popřípadě zkratky do jednotlivých položek menu a tady máte vypínání asistentů. Nic víc nepotřebujete, na druhou stranu nic zásadního tady ani nechybí. Líbí se mi posest, sedí se pěkně nízko v autě a přede mnou, jak je ta velikánská úplně rovná kapota s takovým prolisem vepředu, tak si připadám jako, že sedím v mnohem větším autě. Výhled do všech stran je naprosto v pořádku, sedačky jsou moc příjemný, volant padne do ruky dobře, odkládacích přihrádek je tady spousta, bezdrátová nabíječka na telefon, dva držáky na pití, ve dveřích jsou obrovské přihrádky a kaslík má snad 50 litrů. V zásadě si tak nemám na co stěžovat a z těch aut, které jsou na tomhletom základu, ať už je to Peugeot, nebo jiný Opel, nebo Citroen, nebo DS, tak interiér z Mokky E se mi líbí asi nejvíc. Jdem se ještě mrknout dozadu.
No a tady narážíme na stejný problém jako u všech aut na téhle platformě. Strašně úzký vstup na zadní místa. V tomto místě je jenom takhle. Takže se sem musíte tak nějak vmáčknout. Rozvor je asi 2,5 metru. Toho místa tady není nějak extra moc, jak asi můžete vidět. Nicméně já mám 190 cm, takže pro takovýhle auto nebo pro testování míst vzadu u takových aut nebudu úplně nejvhodnější. Jestli měříte třeba do 180 cm, tak si myslím, že to tady pro vás vlastně nebude až tak strašný. Super, jsou dvě USBčka, takže si tady máte co nabíjet. V okno je poměrně malý, takže, jak říkám, bude se tady vyhovat spíš menším lidem, anebo dětem, ale sedačky jako takový jsou vlastně v celku fajn. A například dětem se tady podle mě líbit prostě bude. No a jak jsme si říkali, tak Moku pohání stejná technika jako zbytek jejich koncernových příbuzných. Je to teda 100 kW motor, který má 260 Nm, je umístěný nad přední nápravou a pro Moku, která váží lehce přes 1,5 tuny, je to len tak nějak akorát výkonu. Je to v podstatě všechno, co kdy budete potřebovat. Ve sportovním režimu dokonce bych řekl, že je Moka i příjemně čiperná, ale je to prostě... Jede to prostě tak nějak, jak od podobného auta očekáváte. Líbí se mi, jak je nakalibrovaný plynový pedál, protože nemusíte se bát nějakého cukání, skákání po městě. Je to tady nastavený tak, že vy když na to šlápnete, tak výkon pěkně lineárně narůstá, nejsou tam žádný skoky, žádný překvapení. Nemusíte se tak teda bát, že během popojíždění ve městě někomu omylem skočíte v kufru. Všechno je to takový příjemně plynulý, jemný, samozřejmě tichý, absolutně bez vibrací a je to prostě příjemný společník na každý den. Automobilka uvádí, že by na jedno nabití měl ujet nějakých 320-330 km. Já během testovacího týdne jezdím relativně v pohodě se spotřebou někde kolem 15-16 kWh na 100 km, což by odpovídalo dojezdu nějakých 280 km. Nicméně testovací týden je zatím jeden z nejteplejších v tomhle roce. Teploty se pořád pohybovaly někde mezi 25 a 29, teda kromě dneška. Dneska samozřejmě natáčím také 17 stupňů. Ale musel jsem mít poměrně hodně puštěnou klimatizaci a nemohl jsem vůbec využívat ekorežimu, protože ten omezí účinnost klimatizace natolik, že v tomhletom vedru už vám nedokáže vychladit kabinu. Pokud budou nějaké podmínky na jaře, na podzim, kdy prostě se obejdete bez té klimošky a budete fakt moc jezdit v klidu, tak věřím, že na těch 300 km se dostanete relativně v pohodě. Pokud je o dálniční spotřebu, tam jste někde kolem 20, 22 kWh na 100 km, takže i na dálnici ujedete třeba 220 km, což na jednu stranu vlastně není až tak špatný. Hlavně, když vezmete v potaz, že Moka E umí dobět až 100 kW, ty teda udrží někam do 30-35%, potom ten nabíjecí výkon klesá někam k 75 kW, ale pořád platí, že první půlku baterky nabijete za nějakých 18-20 minut a těch klasických 80% nabijete do půl hodinky, což je vlastně poměrně příjemný. Jediný co, tak se mi během zimního testování ukázalo, že tato platforma si zrovna nerozumí se zimou a pokud vám začne mrznout, tak dojezd musíte zkrátit asi o 20% od toho, co jsem říkal, a nabíjení asi o 20% prodloužit. Jelikož má stejný technický základ jako DS3, jako EC4, jako Peugeot 2008e, tak samozřejmě i ten jízdní projev je velice podobný a je znát, že Moka E svým zaměřením míří především do města. Řízení je hodně přeposilovaný, je lehoučký, možná by mohlo být o něco kratší, ale nechybí mu přesnost, v podstatě je v pohodě. Podvozek je potom jako peřinka, a to i přesto, že jsme na 18 kolách. Jenže Opel sice dává 18 kola, ale je tam velký 50-kový profil, takže je to pořádný balon, požere to všechny ostrý nerovnosti. S tím vším, co se na běžný cestě můžete setkat, jako jsou retardéry, díry, různý hupy, s tím se nemusíte nějak extra zabývat, protože Moka je všechny vysé a je opravdu velice komfortní, co taky potěší, takže výborně odlučněná od podvozku, takže vám sem nedocházejí žádný tupý rán, žádný bouchání. A když ji používáte na denní ježdění, jako normální auto, který vás veze jenom z A do B, tak je prostě super po všech stránkách. Ten podvozek je laděný hodně do měka, což poznáte, když vyjedete někam na okresky, tak to auto i přesto, že má těžkou baterku v podlaze a má nízký těžiště, tak se nebojí trošku víc naklonit a to uložení je tak měkký, že ono v podstatě ani v zatáčce, když pojedete rychle, tak si neumí pořádně zakleknout a čím rychleji jedete, tak to auto začne působit trošku nervózně
a umí se i drobně svíst po nějakých nerovnostech v zatáčkách, což je samozřejmě následek toho hodně měkkého podvozku. A dalo by se říct, že čím blíž jste limitu auta, tím méně se to líbí jemu a tím méně se to líbí taky vám. Tohle je prostě auto stavěné pro klidný řidiče, který se nikam nechtějí honit. Tohle to samozřejmě neříkám jako nevýhodu, tohle to prostě jenom konstatuju fakt. Přece jenom Mokka nemá žádný ambice být nějakým zábavným sportovním modelem a osobně daleko víc oceňuji to, jak hodně se zaměřuje na komfort, jak příjemné na každý den. A v tomhle to mi prostě není moc co vytknout. Ona díky těm agilním rozměrům je taky příjemně agilní a obratná ve městě, tam vám nebude nic překážet. Zároveň ten příjemný, pohodlný podvozek, slušný odlučnění kabiny, z toho dělají i auto, u kterého se vyloženě nemusíte bát ani vyrazit někam dál. Jasně, musíte se omezovat na nějakých těch 300 km, ale když po 300 km na půl hodinky zastavíte, tak to podle mě vlastně není zase až nic tak strašného. A po České republice 300 km stačí prakticky jakýmkoliv směrem. Takže Opel Mokka E jako auto. Je to příjemný, na pohodu stavěný autíčko, který je stylový, má hezký interiér, který je slušně vyrobený, na své rozměry poskytuje taky poměrně slušně praktičnosti a při denním používání vás nebude nijak otravovat. Ba naopak, myslím si, že i úplně bez problému můžete mít rádi. Je to prostě takový normální auto. Jako elektromobil poskytuje v podstatě všecko, co budete potřebovat. Rádius kolem 300 km je v téhle třídě standard. Naopak to 100 kW dobíjeník je výrazný nadstandard. Možná by se mi líbilo, kdyby přibyly nějaký elektromobilní funkce do systému, třeba plánování cesty přes nabíječky nebo něco takového. Tady ještě určitě je co řešit a rozhodně budete víc využívat připojení přes telefon, přes Apple CarPlay nebo Android Auto. Ale jako elektromobil není ničím zásadně převratná, ani že by měla spustit nějakou revoluci, ale na druhou stranu je vlastně velice dobrá a není nic, co zásadního vytknout. Základní cena je nějakých 890 tisíc korun, máte tam už prakticky všecko. A i kdybyste v ceníku zaškrtali úplně všechny možnosti výbavy, tak se nedostanete ani na milion. Já vím, že oproti spalovací variantě je to furt o něco víc, ale mezi elektromobily je tohle to vcelku férová cena a vy dostanete opravdu férový auto. Za mě dobrá práce, jestli se vám Mokka jako taková líbí, ale nutně nemusíte baterky, tak si můžete vybrat buď benzínovou variantu, nebo dokonce dieselovou, takže tohle to auto nabídne něco pro každýho. A za mě, oproti předchozí generaci, velký pokrok a vlastně normální příjemný auto. Ode mě tohle lidi dneska bude všecko. Tohle byla Opel Mokka E. Dejte mi vědět do komentářů, co si o ní myslíte, jak se vám líbí, jestli byste dali přednost baterce, benzínu nebo dieslu. Jsem na to zvědavej. Já vám děkuju, že jste se na video podívali. Budu samozřejmě taky rád, když tady ještě necháte komentář, like nebo ho někam nazdílíte. Samozřejmě taky, jestli jste tak ještě neudělali, tak klikněte na odběr, mrkněte mi na Instagram, kde jsou všechny novinky, no a taky bude brzo článek na www.autožurnal.cz. Já se s vámi tím rozloučím, ode mě je to dneska všecko a vidíme se zase příště u nějakého dalšího auta. Tak zdar.